Dobrý den, vítám vás u nás u Včel. Je to dneska týden od toho, co jsme začali s jarním podněcováním, takže se podíváme na to, kolik včely odebrali. A pak bychom si řekli něco málo o úlových sestavách. A myslím si, že by to pro začátečníka mohlo být zajímavý. Tady jsou první včely. Ty už mají tak 3/4 ty flašky odebraný. Tady ty včely jsou určitě větší než ty první, ale holci vezmou míň, tak jak každý potřebují, tak si vezmou. Tak, tady ty tom bych řekl, že jsou největší a ty už to mají skoro pryč. Tady tyhle z nějakého důvodu jsou menší a tak si vzali míň toho cukru. A tady ty dvě včelstva, to jsou vyzimované oddělky z loňska. Tak ty samozřejmě ty si vezmou míň. Zvednu takhle. Jo, ty si vzali 0,5 kg cukru. Jak je vidět, tak produkční včelstvo tu flašku spotřebuje zhruba za ten týden. Ty menší včelstva, těm to trvá díl, ty tam tu flašku můžou mít klidně 2-3 týdny a to ničemu nevadí. Já včelařím na rámkový míře Optimal 42x17. A začínal jsem na rámkový míře Adamec 39-24. Tady tu rámkovou míru pořád tady u nás u včel mám, to má u brácha, a já mám jenom v Optimali. Tak Optimal je zhruba 2/3 toho, co Adamec. Já jsem přišel na úlovou rámkovou míru Optimal ze dvou důvodů. První důvod je, že ta rámková míra tím, jak je nižší, tak meníkový nástavky potom nejsou tak těžký. Plný nástavek Optimal vychází na nějakých 30 kg a plný nástavek 30-24 může mít až ke 40 kg. Tak je to lehčí na obsluhu. Druhý důvod, kvůli kterému jsem přešel z Adamce na Optimal, je ten, že Optimal má větší včelí mezeru. Když na něj nastrkáte 11 rámků, tak vám tady zbydou ještě 2 cm na manipulaci. 11 rámků do Adamce, tak už tam není tolik místa potom. Tak ty rámky se trošku hůř z toho úlu vydávají a dávají zpátky. Výhoda vysokých rámků je ta, že můžu mít plodiště na jednom nástavku, tím pádem, když potom to plodiště procházím nebo hledám matku, tak to hledám na polovičním počtu rámků. Věc, kterou jsem při včelaření změnil, je, že jsem začínal na mezernicích a potom jsem přišel na Hofmany. Mezerníky už nemám žádný, to jsem všechno vyházel, protože když v tom Adamcovi je málo místa a ještě se vám do toho začnou chytat mezerníky, tak to je fakt v seku. To jsem vyřadil po prvním roce a od té doby mám jenom Hofmany. Kolikrát ty včely vám to tak prolepí, že vy jak ty rámky začnete roztahovat od sebe, tak se ten mezerník vytáhne i s tím hřebíčkem. Hrůza. Další velký téma je, jestli včelařit s mezistěnama nebo bez mezistěn na přírodno. Já si to nedokážu představit už teďka bez mezistěn. Na začátku, když jsem s tím experimentoval a nechtělo se mi kupovat mezistěny, tak jsem to zkoušel bez, ale to potom má člověk půlku trubčiny, půlku dělničiny a špatně se s tím pracuje. Blbě se na tom zimuje, protože člověk zimuje na trubčině a to se mi teda neosvědčilo, to bych nedoporučoval. Letos už mám objednaný mezistěny přímo na Optimal, ale minulý roky tady u nás v místním včelařství se neprodávala rámková míra mezistěn Optimal, takže jsem to řešil tak, že jsem si kupoval mezistěny na 39-30 a rozříz jsem je vejpůl. Tak proto je taková malá, ale fungovalo to. Nestávalo se mi, že by tady na boku dostavovali trubčinu, to ne.
Další otázka začínajícího včelaře je, jaký typ dna zvolit. Je to otázka, jestli nízký nebo vysoký a jestli zasíťovaný nebo plný. Já tady mám zástupce od obojího, mám tady vysoký dno, který je zasíťovaný, a zároveň tady mám nízký dno, který je plný. V současnosti mám jenom vysoký dna zasíťovaný, osvědčilo se mi to líp. Tady to byl takový jenom experiment a způsob, jak ušetřit, protože to jsou jenom tady čtyři laťky sešroubované dohromady, ale má to několik nevýhod. První nevýhoda je, že včely v létě, když jich v tom úlu je hodně, a když jim potom začne být teplo, tak místo toho, aby se vyvěsili tady do toho podmetu, do toho prostoru, který je tady v tom vysokém dně, tak se vám pověsí, před úl, protože se sem nevejdou, a místo toho, aby něco dělali, tak jenom visí venku a nic nedělají. Druhá věc je, že v průběhu sezóny jim z toho úlu padá poměrně dost nepořádku, a ten samozřejmě, pokud to dno je plný, tak zůstává v tom úle a nepropadne pryč, takže potom ty dna jsou takový špinavý a nevypadá to dobře, včelám to taky asi úplně neprospívá. Takhle vypadá vysoký úlový dno. Tady té mřížce se říká stavební zábrana, je to tam kvůli tomu, aby vám včely neprostavěly z rámku do podmetu divočinu. Vlastně dílo, aby tam nenastavili. Tak. Ve dně je tady nerezový pletivo. Dole v tom úlovým dně je zásuvka, na kterým můžu monitorovat spad měli. To je tady ten hnědej prášek. To úlový dno má tady zepředu připravené místo na česnovou redukci, nebo na česnovou vložku, která tam je kvůli tomu, aby se včelám trochu zmenšil vlet do úlu, potom když už trošku postoupí rok a včely začínají slídit a loupit z ostatních úlů, tak aby k té loupeži nedocházelo. Vzadu na úlovým dně jsou dvířka. Tam jsou kvůli tomu, aby se dala vyjmout stavební zábrana ven, například při léčení, aby rostočí nepadaly tady na tu mřížku a neskreslovalo vám to vlastně to měření. Když medujete a máte víčka, tak ty se pak dají strčit do podmetu a včely si z toho ještě vyberou ten med, co v tom zbyl. Takže i když ty vysoký dna jsou trochu dražší, jsou trochu složitější na výrobu, tak bych řekl, že se to určitě vyplatí. Další součástí úlu je mateřní mřížka, která slouží tomu, aby matka z plodiště z těch spodních nástavků nepřelízala nahoru do medníku. Já používám tady ten typ mateřní mřížky. Je rámovaná takhle v dřevěném rámu a vkládá se na nástavek, takže s ním takhle pěkně lícuje. Taky jsem těch mateřích mřížek vyzkoušel víc a tady ta, i když zase stojí o trochu víc, tak je s ním podstatně lepší práce než s těma ostatníma. Ty mřížky, které nemají ten rám, mají tu nevýhodu, že kolikrát, když zvedáte nástavky, když zvedáte ten medník, který vlastně stojí na tom plodišti, tak se vám ta mřížka k tomu přilepí, takže vy to nadzvednete a pak takhle ze spoda pod tím lovíte tu mřížku a snažíte se z toho to nějak odtrhnout. Jo, ty kovový ještě dobrý, ale když jsou ty mřížky plastový, tak to je úplný peklo. Takže já mám tady tenhle ten typ a jsem s ním naprosto spokojený. Poslední část úlový sestavy je víko. To jde vyřešit několika způsoby. První, nejjednodušší a nejlevnější je prostě tam dát kus igelitu. Používám to hlavně na oddělky, protože je to levný a když člověk má takhle rolu toho igelitu, tak si z toho nastříhá prostě vík nekonečně.
Trochu lepší řešení je strupková folie, je to takový o něco lepší řešení, že vám to tak tam neplandá a je pod tím pěkně vidět, kde ty včely se pohybujou. Další krok nahoru je pevný úlovivíko. Já mám tady překliškový, je to voděvzdorná překliška, myslím si, že to je 9 mm a v ty mám tady vykroužený 80 nebo 75 mm průměr díry, který potom slouží ke krmení. Na produčních včelstvech je mám celoročně, na oddělkách mám ty igelity, protože těch vík nemám tolik, ale taky to víko není zase tak drahý. No. Já jsem s tím nechtěl dělat. A ještě krok nahoru jsou potom plexisklový víka v rámu. Ty jsou úplně echt, ale taky něco stojí, no tak to už pak záleží na člověku, kolik do toho chce dát peněz a jak moc si to chce udělat hezky. Úly natírám první vrstvu bylinku base, což je taková příprava povrchu, je to proti tomu, aby to dřevo plesnivělo, a potom to natírám dvěma vrstvama bylinka lasur odstín mahagon a natírám to válečkem. Když jsem začínal, tak jsem si úly stloukl z nějaký starý borovice a protože jsem to chtěl mít na přírodno, tak jsem si to natřel lněnou fermeží, ale do druhého roku ty úly byly úplně černý a plesnivý a ošklivý. Takže když si to nenatřete, anebo když budete experimentovat s takovouhle nějakou přírodní úpravou, tak vám můžu zaručit, že to do roka budete mít úplně černý. Střechy si dělám sám z pozinkovaného plechu. Když si koupíte tabulu pozinkovaného plechu, tak to vychází, že jich z toho nastříháte přesně 8 čtverců a z těch čtverců já potom vohnu takhle ty střechy. A dělám to tak, že si vždycky tady do rohu toho čtverce vystříhnu takhle takový čtvereček a pak tomu vohnu ty uši. A je to spojený jenom tady na jeden nejtek v rohu. Nemám to pájený, ale myslím si, že to ničemu nevadí, voda mi tam neteče, je to na fest spojený. A v tom mám potom, tuším, 40 polystyren. Tak, takhle potom ta úlová sestava vypadá v celku. To znamená, máme tady vysoký dno, ve kterým je česnová redukce. Nad tím jsou nástavky. Teďka takhle brzo ještě není oddělený plodiště od menníků, to se bude dělat ještě někdy v dubnu. Ale jinak standardně dva nástavky by byly plodišní, pak by přišla mateří mřížka a pak by byly medníky. Teď tím, že podněcujeme, tak tady máme to krmní víko a tady je potom schovaná ta flaška. Závěrem bych chtěl ještě říct, že je na včelařovi, jakou úlovou sestavu si vybere. Včele je to jedno. Podstatně důležitější mi přijde používat mateří mřížku, dávat včelám mezi stěny, nenechat je jenom na divočině, nenechat je jenom volnou stavbu. Pokud teda člověk s těma včelama má i ten úmysl, že by z nich vytočil nějaký med, pokud je nemá jenom jako opilovače. Tak to by bylo asi pro dnešek všechno, tak doufám, že se vám to líbilo a kdyby někoho třeba něco zajímalo, tak to můžete napsat do komentáře a já bych to třeba příští video na to odpověděl.